Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu nadepsanou P prázdný trojuhelník. Začneme prvním cvičením. Prosím, přečtěte mi zadání na hlas. Aha, ještě počkám. Dobře, tak. Slyším. Říkej a vytleskej. To vytleskej znamená tleskáním rozdělit na slabiky. Takže si řekneme, co je tady na tom prvním obrázku. Co to tady máme? Mhm, mm to je pavouk. Dobře, slovo pavouk je tady. Teď to máme vytleskat, takže si připravte ruce. Tleskáme, rozdělujeme na slabiky. Pavouk. Výborně. Teďka vy sami, já budu dělat čáry. Ještě jednou. Tři, čtyři. Pavouk a přečtěte jenom první slabiku, to první tlesknutí. Pa, výborně. Jdeme na další obrázek, co je tady? Penál, rozdělíme na slabiky tleskáním, pozor, penál. Dobře, teďka vy, poraďte mi, penál. A ta první slabika, P. Výborně. Já už tleskat nebudu, tleskat budete jenom vy a tím mě pomůžete rozdělit slovo... Co to je za zeleninu? Hm? Dobře, ty to znáš? Paráda. Pórek. Takže, vy tleskejte, já budu rozdělovat. Pórek. Tleskáme. Pórek. První slabika. Po. Fajn. Tady pánvička. Hm, tady je hm, něco jiného napsaný. Tam je pánev jenom, jo? Pánev. Takže slovo pánev pomocí tleskání rozdělte na slabiky. Tři, čtyři. Pánev. A ta první slabika? Pá. Výborně. Takže si zopakujeme, jaké slabiky jsme si představili. Takže pá jako pavouk, p pe, jako pena, po dlouhé jako porek a pá jako pánev. Výborně. Takže představení nových slabik máme za sebou a už se můžeme pustit do druhého cvičení.